Ahoj, já bych se vám rád představil, moje jméno je Martin Hora, je mi 20 let a jsem hráčem AC Sparta Praha Futsal. Dneska bych vás rád vzal sebou a ukázal vám, jak vypadá takový můj den v přípravě. A protože mi příprava právě začíná, tak jako první, co si dneska ukážeme, nebo co já budu dneska dělat, je měření na InBody. InBody je stroj, který mi řekne, jak na tom jsem po době volna. Ukážeme tělesné složení, procentální množství tuku, poměr svalů a podobně. Takže já vás zase zdravím, potom co se změřím na InBody a vím, jak na tom jsem, tak následuje snídaně. Pro dnešní den jsem zvolil ovesnou kaši, takže tady mám nějakých 80 gramů vloček, 150 ml mléka, trochu vody kolem 100 ml, čekankový sirup, asi 20 gramů na dochucení, nebo aby to bylo sladký. Jedno vajíčko, možná se ptáte proč, a já vám na to řeknu, že to tam ani nepoznáte, ale navíc je to trošku bílkoviny, které jsou pro nás, pro sportovce důležitý, a v podstatě v té kaši to ani nepoznáte, takže vůbec ničemu to nevadí. Takže je tam jedno vajíčko, asi 50 nebo 60 gramů borůvek a 10 gramů čokolády navrch. To je moje snídaně dneska. A jak se najím, tak si řekneme, co budeme dělat dál a jak bude vypadat dnešní den. Tak přesouváme se do další části dne. Já mám po snídani a teď právě sedím v autě a vyrážím na první dnešní trénink, což je individuál. Mám individuální trénink ve fitku. Uvidím, co dneska přesně pojedeme s trenérem. Pak se vám zase ozvu, až budu přímo tam. OK, takže já mám po tréninku prvním. Dneska jsme s trenérem jeli spíš takový technický trénink, hodně přes bosu, střed těla. Já mám hotovo. Hoďku a půl, hoďku a tři čtvrtě. Takže něco kolem tři čtvrtě na 11. Já se chystám domů, tam si dám jídlo a vydáme se na Spartičku na pořádný trénink. Tak další důležitou věcí, kterou ve svém dnu bych neměl vynechat, tak je jídlo. Jídlo je totiž nejdůležitější součástí sportovce, protože bez jídla, správného nastavení jídelníčku nebudete mít ani výsledky, ani správně regenerovat, ani sílu do tréninku a podobně. A já už jsem se ráno rozhodl, že se s vámi podělím i takhle, co takhle přes den normálně jím. Takže ráno jsme si ukázali, že mám vločky teď po tréninku, protože mám trénink ve dvě na Spartě, tak teď mě čeká jenom rychlá sváča po tréninku, takže používám tady ten například od Nutramina XL milkshake, nebo respektive proteinový shake. Je tam ideální množství pro doplnění nějakých bílkovin teď po prvním tréninku. Jsou tam nějaký sacharidy rychlý, protože mě čeká samozřejmě ještě náročný den před sebou, takže bych to neměl podceňovat. A až přijedu domů, tak mě čeká normálně klasické jídlo, takže teďko na svačinu zařazuju proteinový shake. Ahoj, já vás zdravím z kuchyně, máme po prvním tréninku, máme po svačině a před náma je první oběd a trénink na Spartě. Takže tohle bude taky lehčí jídlo, bude to jen rýže s kuřecím, tam mám necelý dvě hodinky do tréninku, asi hodinku a tři čtvrtě, takže rychle vstřebatelnou rýži a trošku masa a pak po tréninku odpoledním to tam dojíme ještě. Takže odhadu to nějakých 150 gramů rýže, 100 gramů masa, jo, ať to stihnu vstřebat a ať jsem silný na další trénink. Ahoj, já vás zdravím. Tak máme po odpoledním tréninku,
na Spartě, ten se skládá ze silové části, to znamená, že jsme měli hodinu v posilovně, tam se udělali nějaké silové věci a následně, nebo fyzické testy, říkejte si tomu, jak chcete, Sparta, nebo respektive hodně zařazujeme silovou přípravu, která si myslím, že je velmi podceňovaná tady v Čechách a to nemluvím jen o futsale, ale u všech sportů, samozřejmě u hokeje to šlo trošku nahoru, ale můj osobní názor je takový, že silová příprava se hodně podceňuje a nedává si jí takový důraz. Takže to byla první část, měli jsme fyzickou část a následně jsme šli běhat, což v našem případě dneska znamenalo beep test nebo jojo test, kdy jsme měli uběhnout určitý level a určitou vzdálenost a otestovat si, jak na tom jsme po volnu před sezónou a pak se ukáže, jak na tom budeme dál. Co se týká dalšího programu dnešního dne, tak jelikož mám za sebou dva tréninky a normálně mě čeká, nebo měl by mě čekat ještě jeden fotbalovej, velký fotbal, ale jsem docela unavený, nebudu vám lhát, jako je to docela zahul mít dva tréninky, na tož tři, ale uvidíme, možná půjdu, akorát je tady ještě malý zádrhel, že bych měl pomoc rodičům doma, takže se uvidíme, jak se, respektive se uvidíme u dalšího videa, kde se dozvíte, jak jsem se rozhodl, co bude dál. Musím určitě dneska zařídit ještě nějakou regeneraci v podobě bazénu. Saunu asi dneska vynechám, protože mě čekají zítra další tréninky. A teď jedu nakoupit, takže se uvidíme u nákupu. Ahoj zatím. Tak jdeme na to, jedu nakoupit a asi vám to udělám, natočím vám to ve zrychleném záběru, abyste tak plus minus viděli, jak já nakupuju. Bude tam určitě nějaký maso, zelenina, možná nějaký lehký drink teď, protože mám žízeň po tréninku. Něco na sváču, možná uvidím, jak se mi bude chtít, jestli si nedám spíš druhý oběd doma. A prostě vás provedu tím, jak já nakupuju, takže se vidíme. Takže já jsem z Lidlu venku, byl to fakt takový rychlý nákup. Sami jste to mohli vidět, že jsem to docela proletěl. Mám tam zeleninu, kuřecí maso, tvaroh, jogurt. Koupil jsem si nakonec na svačinu dobrotu. Tady odpil jsem nějaký latte macchiato, kávu. A nemá ani tak tragický jako hodnoty. Žádný zázrak, ale nic tragického. Potom, co budu mít a mám dneska spáleno, tak jeden takovýhle nápoj se rozhodně ztratí. Nějaký ovoce, mango tam mám. A uvidíme, jo, kotič, ten jsem zapomněl, ten mám velmi rád. A uvidíme, co z toho si dáme na večeři. Doufám, že se těšíte, až budu vařit. Tak ahoj, já vás zdravím. Už je 9 nebo půl devátý večer. Omlouvám se, že jsem se neozval dřív, ale opravdu to bylo náročný, protože nakonec z předchozího videa nebo z předchozího vstupu víte, že jsem se rozhodl, jestli na trénink půjdu nebo nepůjdu. Nakonec to dopadlo tak, že jsem stihnul pomoct rodičům, respektive tátovi, s nějakýma prácema na zahradě, takže jsme udělali, vykopali jsme výkop, který byl potřeba a stihnul jsem i fotbalový trénink, takže mám dneska za sebou 3 tréninky, což je extrém. Přiznávám, proto je důležitá regenerace, takže teď vlastně chvilku po tréninku, je to 10 minut, co jsem přišel, tak samozřejmě roller, na to nezapomeňte, to je důležitý na regeneraci, na uvolnění svalu. A tady dávám jenom rychlej snack, nějaký rychlý sacharidy, sušený ananas z Vietnamu a na hydrataci, protože bylo vedro a ten výdej dneska byl extrémní, tak je tady kokosová voda, doporučuji,
žádná spolupráce, bohužel, ale tak jsou to osvědčené věci. A teď mě čeká už jenom regenerace, takže tady pěkně chladím nožky a za chvilku půjdu skočit celý. Takže vám taky z toho dělám pár záběrů a pomaličku už se přesuneme do úplného večera, kdy mě konečně čeká oraz a nějaká pořádná večer. Dneska to vypadá, protože ten výdej byl fakt extrémní, takže tam pošleme nějaký kuřecí stripsíky, ne KFCčko samozřejmě, koupil jsem v Lidlu nějaký a domácí, a k tomu asi nějaký sachardy, protože ty jsou taky potřeba do svalů a podobně, tak si zaleju kusku a nějakou zeleninu, ta je taky důležitá. Takže teďkon vlastně v podstatě to můžeme nazvat fáze regenerace. Tady vidíte, že pěkně. Úplně nejlepší by byla ledová vana nebo barel s ledem, ten já bohužel nemám. To zatím ještě, nebo měl jsem tady doma, ale bylo těžké to udržet furt led a podobně, takže nakonec volím jiný způsoby regenerace, ať už takhle bazén nebo prostě ty ledové vany jako vany, ale ta voda prostě není dostatečně studená. A samozřejmě roller, ten dávám i před, i po tréninku. Jo, takže já se tady dočváchnu, ještě pořádně zregeneruju a vidíme se u večeře. Tak ještě jednou ahoj, už tady máme úplný večer. Je něco kolem 10. hodiny, bohužel mi ten tak nějak dneska časově nevyšlo na časové týdla úplně tak, jak bych chtěl, ale to nevadí, takže tady mám trošku větší večeři, protože jsem tak přes den, jste sami viděli, že to bylo, první svačina byla jenom proteinový shake, odpolední svačina, tam ani nevím, jestli jsem měl něco před druhým tréninkem, třetím tréninkem. Takže vám teďkon tady ukážu, co jím takhle večer. Samozřejmě za normálních okolností je to mnohem dřív, ale já to sním, dám si, budu muset vydržet ještě být hodinu vzhůru, abych to nějakým způsobem vstřebal a pak se jde spát, takže vám to teďkon jenom ukážu. Takže tady mám 250 gramů kuskusu, k tomu nějaký kuřecí stripsíky, tohle dělala mamka, prostě kuřecí maso v konflicích. Tady mám asi 4 nebo 3 kousky normálně, co jsou mražený z Lidlu. Pak tady mám nějaký ovoce, respektive hroznový víno umytý. A pokud ještě zbyde síla a prostor, tak ještě tam dám tady ten proteinový pudding. Taky z Lidlu, úplně skvělý, má mnohem lepší chuť a vlastně stejné hodnoty jako ten od Hermanu. Takže to je moje večeře. Takže takhle nějak vypadá můj běžný den, v přípravě tedy. Já doufám, že se vám to líbilo, že jste si ten den užili. Nebudu lhát, je to trošku náročný, ale jak se říká, je to sport. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odebírejte kanál kluku a dolů do komentářů pište, koho nebo respektive jakýho hráče, hosta byste chtěli do dalšího videa. Já jdu spát a doufám, že se ještě vidíme. Mějte se. Ahoj.